Dámy a pánové, jsem zpátky na mém YouTube kanále. No a v dnešním videu si ukážeme, jak vypěstovat kytičku za 5 týdnů. Jsem u dalšího videa, dámy a pánové, tady s vámi. Jsem tady asi po, nevím co, a 3 měsících, já nevím, já jsem nevydal video strašně dlouho a ne, já jsem neskončil, protože moje komunita je tak rozsáhla, že mých 370 asi nebo 50 odběratelů na mě čekalo a proto si dneska zahrajeme prostě Roblox. Já nevím, já jsem toho zapnul po 3 měsících, takže jdeme na video. Oh můj bože, brainrot! Počkej, já chci nějaký brainrot, nějaký extrémní. Brainrot Evolution, jdeme si zahrát Brainrot Evolution. Co to je, kámo? Já jsem tady to, jako vím, že to natáčel Fitman, ale to video jsem fakt neviděl. A jako co mám dělat, kámo? Atakuju na atakuju na jabka, no dobře, a jako co se tady jako pak děje? Hej, tak co je tu? Já jsem Tung Tung Sahur, kámo, nejlepší brainrot, tohleto. Dostal jsem něco? Nic? Hej, já jsem nic no to je asi jedno, kámo. Golden Apple. No, já ubírám jenom po jednom, ty vole, to tady budu ničit 3 hodiny. Dobrý, tak úplně to tady celý zničím, kámo. A já jsem zase nic nedostal. Tady podle mě, nevím, co se děje, proč nemám žádný jabka. Tralalero, tralala. Borkorikos, ono to i chodí. Sice se nenačetla textura, ale ono to i chodí, ta věc. To je hustý. A takže kolika už ataku? 5, no tak to si až prdel, to je mnohem silnější tralero, tralala, kámo. Auto atak můžu dát. A to je dobrý. To je hustý, kámo, mám tady tralalero. To mám rád tralalero, kámo. A co mám tady, kámo? Peta nějakýho no tak to asi to není ani novinka. Tak pojď, kámo. Jo, to není nejhorší, no tak s mým štěstím tomu ani ne to, s mým štěstím se tomu ani nedivím. Čekej, kámo. Já už bírám po 4, mi ten pet přidává sílu, kámo, energii. Hej, dáme pánové, dejte like a odběr, pokud tady toho, nebo kámo, když tady dáte třeba 10 lajků, tak kámo, tak to se ani nevím, jestli bude mít 10 zhlédnutí tohle video, jo, ale když tady dáte 10 lajků, kámo, tak s udělám sérii. Normálně jako docela mě to baví, jako. Bombardíro, no ty, a já můžu lítat? Ne, já nelítám. Jo, jsem jako semírně nad zemí, ale není to moc jako. Hej, ale tak co to je za hovno, kámo, proč nelítám? Ale bombím tady. A potom budou bombíni gusíni, kámo, čím na to, brách, úplně to vidím. Kočka mi padla 5 centimetrová, ty vole, 5%. Co to mi to padlo za hovna, kámo? Nevím. Ty vole, já tady ničím, kámo, ale jako já půjdu tamhle už dál, pak čekejte, nějaký giftík, který si tady milé rád vezmu. A za chvilku, kámo, budeme už, co to je? Bull? Jau! Ty hajzle. Mě to zabil. Kámo, co ti je, vole? A tak co jim je, kámo? Dobrý. Já už tady máně zabijím to, já chci tady radši orange. Bull, kámo, tak z Brawl Stars. No nic, tak, kámo. Pojď. Znič to celý. A šimpanzíny, bananíny. O můj bože. Ty vole, já teda brainrot vůbec neznám, ale jako zase takový neználek nejsem. Můžu útočit na tyhle ty? Ne, vole. Pomoc. Ty vole. Patapim, nebo tak, co to je tedy to patapim, ne, vole. Říkám, já to, doufám, že mi nezbije ten žalud. Já to neznám moc ty brainroty, ale tak jako základ asi umím, že jo. A pojď. No, patapim jsem to říkal. Já ho nevidím, jo, dobrý. Dobrý, já si tady jdu koupit za 60 pohárů. Si tady jdu koupit nějaký ten vajíčko, kámo, ať mi padne něco ultra, ať mi padne třeba, kámo, škorpion 0,25%, no tak. To říkám vždycky, no, ať mi padne něco dobrýho. Počkej, ale jo, Peti. No, dobrý, tady to dáme pryč, to nechci. Já si chci ekvipnout tady ty slepice a tady ty a teďka budu dávat hrozně brutální dardičům. Teď budu dávat za. No, moc lepší to není, ale jako je to lepší. Už 160 jako ještě v pohodě. No, udin din din dun, nebo tak nějak se tomu říká, ne?
250 a můžu si koupit nějaký extrémní, kámo, vajco tam. Pojď, kukuřice. Jo, kukuřice mi padla. Já nevím, jak se tomu říká. O, lira. Jo, to bude... Je docela slámu. Hustý, kámo. Děkuji, slámo. Teď jsem se ve verku. A je to tam. Co to je? To neznám tady toho. Ani. Co to je, kámo, Wikipedie? Jo, tady ani nemám. Jo, aha. Tung Park. Brainrot City. Toho neznám, kámo. Já se přiznám, tohle neznám, kámo. Equip Best Brainrot, kámo. A mám tady toho holoubě, mám. Za 2000, kámo, tak to, ne, počkej, jo, ještě vlastně, dobrý, já jdu sem. Do této, Traveling to Brainrot City, o můj bože, kámo, Tung Sahur. Hej, ale tak to Tung Sahur je za mě nejlepší, kámo. Ty vole. Nejlepší Brainrot, kámo. Odpadky jdu ničit, doufám, že z toho nebyla nějaká krysa, nepokouše mě. I když jako, tam by spíš byl mýval, kdyby jsme byli v Americe třeba. Dobrý. Co mi to dá? 14% je hustý. Free game, to zase bude za Robuxy, ne? Hej, tak to je hustý, tady to není za Robuxy, kámo, to se hodně divím. Tak pojď, kámo, to je nějaký, to je hustý, to se mi líbí, tady to vajíčko, kámo, to je hustý. Pojď, ať mi padne něco úplně extrémního. Třeba 15%, ne, to mi, kámo, já jsem vyvěstil 65 gemů za úplný ne, kámo. Já si nedělám prdel, já jsem 65 gemů vyvěsil za to, že mi budou padat lepší věci a mě padlo stejně úplná... Ne, já bych byl vošklivej, kámo, zlej. Počkej, Peti. Ale on to je silnej, tady ten svalnatej silnej silák. Ok, bum. A bum. Bombíni gusíni. Máme bombíního gusíního, kámo. Kolik dává damage? 4000, ok. Každopádně vám, abych to u tohle videa ukončil, dejte like a odběr, pokud se vám video líbí a pokud chcete udělat sérii, kámo, tak máně, jestli chcete udělat sérii, tak já to pro vás klidně udělám, kámo. Takže dejte like a odběr a my se uvidíme příště. Zatím, čau.